Pane Bílku, po tom zápase na Slavii vám bylo vytýkáno, že jste možná hráli až moc defenzivně, tak ukázali jste dnes všem už od začátku, že umíte hrát hodně atraktivní fotbal. No, tak do každého zápasu vstupujeme s určitou strategií, s nějakým plánem a že hrajeme proti Slavii, tak je zcela odlišný oproti tomu, co hrajeme třeba proti Spartě, jako dneska. Mnozí by čekali, že vás dnes bude třeba i svazovat trochu nervozita, ale já jsem viděla koncentrovaný a uvolněný výkon. Jak tohle dokáže trenér se svými svěřenci? Tak my víme, že pokud chceme dostat úspěchu, tak musíme hrát koncentrovaně, zodpovědně, poctivě a kluci se toho drží a přináší to ovoce. Zápas má jednu kaňku, to je červená karta pro Buchu. Co mu řeknete, protože asi to za toho stavu 2-0 bylo zbytečné? Tak bylo to zbytečné, celá ta situace, která vznikla po rohu, byla zbytečná, tam jsme byli nedůslední, nechali jsme soupeře rozběhnout a bohužel Buchy byl poslední hráč a udělal faul. Jak jste si užíval dnešní zápas, silového atmosféru, vyvolávání vašeho jména tady? Tak za prvý mi hrozně si cením toho, že jsme to utkání vyhráli, protože jsme ho potřebovali, jsem rád, že jsme ho zvládli takovým způsobem, to znamená výsledkově jednoznačně, ale i hra byla do té černé karty byla velmi dobrá, pak jsme se logicky soustředili víc na defenzívu, ale kluci výborně pracovali. Další důležitý krok vás čeká už ve středu. Šlo vůbec za stavu 3-0, ale v 10 pomýšlet na nějaké šetření sil do toho příštího zápasu? Vůbec, jako do každého zápasu jdeme s tím, že jako kdyby byl poslední, to znamená nikoho nešetříme.